Vítám vás u třetího videa o operačních zesilovačích. Zatím jsme měli teoretický úvod, historii a dvě základní zapojení s operačními zesilovači. Dnes se podíváme na nějaká rozšířená zapojení. Začnu zesilovačem součtovým. Součtový zesilovač nebo také se mu dá říkat sumátor. V podstatě se jedná o invertující zesilovač, který je vybaven více vstupy. Já už tady budu kreslit společnou zem jenom tadyhle s tím tuflíkem, aby tady nebylo moc čar. Tak, vstupní napětí proti této zemi jsou napětí U1, U2 a U3. Odpory R1, R2, R3. Ve zpětné vazbě bude odpor R0. A výstupní napětí tentokrát nazvu U0. V podstatě bych tady mohl řešit každý invertující zesilovač zvlášť. První invertující zesilovač pro vstup U1 má zesílení minus R0 ku R1. Ten druhý má zesílení minus R0 ku R2 a třetí minus R0 ku R3. Proudy v tomto uzlu se nám ze všech tří odporů podle prvního Kirchhoffova zákona sčítají, takže tady poteče součet všech tří proudů. Jinými slovy, já mohu napsat, že U0 se rovná. Bude to celé s mínusem, je to invertující. A bude to U1 krát R0 ku R1 plus U2 krát R0 ku R2 plus U3 krát R0 ku R3. No, a tenhle ten vztah se dá ještě upravit, protože to R0 je všude stejné. Takže je to vlastně minus R0. A tady je poměr napětí ku odporu. U1 ku R1 plus U2 ku R2 plus U3 ku R3. Na počtu těch členů samozřejmě nesejde, mohou být jenom dva, může jich být mnohem více. V případě, že by všechny odpory byly stejné, jak to dopadne? Podíváme se sem, dosadíme za všechny odpory stejnou hodnotu, tím pádem se nám všechny ty odpory pokrátí a vyjde nám, že je to prostý součet napětí. Takže pro R1 rovná se R2, rovná se R3, rovná se R0, rovná se R, vychází, že U0 rovná se minus suma UN. Tedy je to součet U1 plus U2 plus U3 v našem případě. Proto také sumátor, součtový zesilovač. Používají se obě varianty. Toto dělá prostý součet, tato varianta. Tato varianta s různými odpory dělá takzvaný vážený součet. Dalším zesilovačem, na který se podíváme, bude rozdílový zesilovač. Opět si smažu tabuli. Takže můžeme pokračovat. Rozdílový zesilovač. Také se mu říká diferenční. Rozdílový zesilovač je kombinace invertujícího a neinvertujícího zapojení. Přímo si to o to říká, protože neinvertující vstup posílá výstup na signál ve fázi, invertující vstup fázi obrací, tedy ty signály se odečítají. No a těmi odpory a zpětnými vazbami okolo nastavíme, jak velké signály se navzájem odečtou. Takže zapojení.
Na vstupech bude napětí proti zemi U1 a U2. Na výstupu bude U0. Tady bude také zem, kreslím ji nahoru. Ono je to lepší, protože kdybych ji kreslil dolů, tak by tam bylo moc čmáranic, moc by se tam křižovali vodiče. Můžeme očíslovat odpory R1, R2, R3, R4, R5. No, k čemu tady dochází? Tak to odvození spočívá v tom, že my jeden ze vstupů vždycky uděláme nulový. Vzpomeňme si na metodu superpozice, že celý obvod řešíme několikrát a pokaždé necháme aktivní pouze jedno z napětí a výsledky pak sečteme. Takže v prvním případě já prohlásím napětí U2 za nulové. Za prvé U2 rovná se nula. Tak a tím pádem tady v trase je pouze odporový dělič a neinvertující zesilovač. Odporový dělič bude červeně, neinvertující zesilovač udělám třeba hnědě. A tyto dva dvojbrany jsou v kaskádě, takže si vypočítáme zesílení odporového děliče a zesílení neinvertujícího zesilovače. Tento bod je připojen na nulu. U2 rovná se nula. To znamená, že odpor R3 se nám paralelně přiklopí k odporu R4. Takže dělič má zesílení R2 lomeno R1 plus R2. Zesilovač má zesílení. A je to neinvertující zesilovač. Má zesílení 1 plus z minulé přednášky R2, ale tady na té pozici mám ten odpor očíslován R5. A ten druhý odpor je paralelní kombinace R3, R4. R3 paralelně R4. Takže celkové zesílení nějaké A, třeba A plus toho té červené a hnědé větve bude součin těchto dvou dvojbranů R2 lomeno R1 plus R2 krát 1 plus R5 lomeno paralelní kombinace R3 R4, kde jsem použil zjednodušený symbol. Tohle to znamená, že R3 paralelně R4 se rovná R3 krát R4 lomeno R3 plus R4. Tak, to je ta větev v případě, že by U2 bylo nulové. Teď se podíváme, jak to dopadne, kdyby naopak nulové bylo U1. Já do toho vkreslím zelenou větev a vidíme, že se jedná o invertující zesilovač s odpory R5 a R3. Odpor R4 nás vůbec nezajímá, protože víme, že tento bod je na pozici nulového potenciálu a tedy mezi nulou a nulou neteče proud, není napětí, jako by tam ten odpor nebyl. Co se týče tohoto děliče, pokud tady ten bod připojím na nulu, tak vlastně mám plusový vstup připojen přes od paralelní kombinaci R1 R2 na nulu. V invertujícím zapojení je tento bod připojen přímo na zem, ale pokud ho připojím přímo na zem nebo přes nějaký odpor, je to úplně jedno, chová se to stejně. Takže tyhle dva odpory jako by tu nebyly. Takže za druhé, U1 rovná se nula. No a máme invertující zesilovač, nějaké A minus, které se bude rovnat R minus R5 lomeno R4. No a celkové zesílení výsledku pak musí být součet těchto dvou věcí. Takže celkové A se musí rovnat
a plus plus a minus. No a to se rovná, teď je škoda, že jsem si to smazal, snad to dám nějak zase dohromady. A plus je R2 lomeno R1 plus R2 krát 1 plus neinvertující zesivač R5 lomeno paralelní kombinace tohoto. Lomeno R3 plus R4. A to celé plus toto zesílení, ale tohle zesílení má znamenko minus, protože se jedná o invertující zesilovač. Takže minus tohleto celé krát U1 minus R5 lomeno R4 krát U2. Takže vidíme, že ve výsledku ten součtový zesilovač, pardon, rozdílový zesilovač provádí rozdíl mezi U1 a U2 a každé z těch napětí váží nějakou konstantou, která se vypočítá z odporů. Takže toto je konstanta vážící hodnotu U1, toto je konstanta vážící hodnotu U2 a tyto dvě napětí se odečtou. Určitě půjde nastavit takové hodnoty odporů, aby tato celá konstanta dala jedničku a tato konstanta dala taky jedničku. Takže to budete mít za domácí úkol vypočítat tenhle ten výraz, tedy odtud, od toho zlomku až po tuto závorku, rovná se 1 a výraz minus R5 lomeno R4, přesně, pardon, R5 lomeno R4 rovná se 1. Pokud vyřešíte tuto soustavu rovnic, tak vám vyjdou konkrétní hodnoty odporů, pro které celý ten zesilovač provádí prostý rozdíl U1 minus U2. Pro jakoukoliv jinou kombinaci odporů to počítá vážený rozdíl, nějaká konstanta krát U1 minus jiná konstanta krát U2. Takže to byl pro dnešek součtový a rozdílový zesilovač. Napříště nám zbývá ještě zesilovač integrující a zesilovač derivující. Tak, udržujte si pevné zdraví, pokud možno neonemocněte a nashledanou příště.